Myšlenka postavit na Barrandově kostel s komunitním centrem se v osvícených hlavách zrodila již před mnoha lety. Bohužel uzrála v době vrcholící celosvětové hospodářské krize, kdy navíc nebyl jistý ani pozemek, ani peníze. Co ale bylo? Dobrá vůle a snaha oduševnit toto 30-tisícové sídliště. V roce 2012 arcibiskupství pražské vyslovilo souhlas s výstavbou a projekt svěřila do rukou zlíchovské farnosti, respektive jejího faráře Josefa Ptáčka. Podle přání jak pana arcibiskupa to vypadá, že bych od 1. září měl nastoupit do farnosti v Praze Hlubočepích a těším se na to. Už jistě tušil, jak nelehký úkol to pro něj bude v první řadě připravit společně s pastorační radou podrobné zadání a následně vyhlásit veřejnou výzvu na zpracování architektonického návrhu a projektové dokumentace. Nebyl na to sám, zvlášť mu pomáhali pánové Čížek a Šorm, ale i několik odborníků z arcibiskupství, především inženýr Wollner. Co nás překvapilo, byl fakt, kolik se nakonec sešlo návrhů. Bylo jich 11. 3 postoupili do závěrečného kola a vyhrál podle nás ten nejlepší z nich návrh 2 architektů z ateliéru Žižka. Takže to bude jakoby fakt působit mnohem líp, zatímco tady je to fakt utopený, prostě že tohle vlastně nevidí divný. Ale kdyby to bylo nějakým způsobem jako zaoblený zeminou nebo tak, tak by to prostě působit mnohem líp. A pak v jednu květnovou sobotu se v období záplav konal na Barrandově důležitý meeting přátel budoucího kostela. A my si tohleto místo připomínáme, protože tady něco stálo a chceme, aby tady něco zase stálo. Nechceme, aby tady byl tenhle ten betonový plácek. A chceme, aby tady bylo komunitní centrum, který bude sloužit všem tady na Barrandově. V červnu 2012 na zasedání farní rady oba architekti Jakub Žižka a Pavel Schmelhaus svůj architektonický návrh obhajovali. Rozvinula se čilá diskuse, která se hlavně týkala umístění ambonu a kaple v presbytáři. Řešily se i varianty orientace a rozměrů některých místností, jako například recepce a kuchyňky. Tomu, že by ten člověk mohl ztratit nějaký přehled nad tím, kdo mu tam vchází a kdo ne. Když se to vymění, ta recepce, tu šatnu, tak to bude pak spíš taková vrátnice. Ale rozhodně, jestli to nejde, tak bych to stejně nechal ve prostředí. Tak vlastně taky můžu podat. Já si řeknu, jakoby, kdyby to bylo hladký, jenom s tou perforací, tak mi to přijde úžasný. To je prostě taky takový jakoby, jako něžný a jemný. Pár myšlenek k té kapli, jak tomu přistupuju čistě jako spotřebitel, že jo? Prostě přijdu do kostela, první, co chci od vchodu teda je vidět svatostánek, jo? To je jako první to, co dělá vlastně kostel kostelem, pokud hned od skleněných dveří, jako pro mě teda, pokud možno centrálně, pokud ne, dobře, snad si ho ty oči najdou. Ale vůbec jako ta myšlenka té kaple v tom presbytáři, mně to přijde trošku jako navíc. V tomhle prostoru musí vzniknout stavba, která bude jasně čitelná, která nenechá na pochybách o tom, čemu slouží, která bude samozřejmě symbolická, tak to je potom teda na další debatě. A my zatím v tom modelu je všechno vlastně jakoby bílý. Plánujete to nějak ještě nějakým způsobem se tomu věnovat? Jaký by to mohlo mít provozní náklady, nebo jestli nějaké pořád se dá udělat? A nebudu to řádově jiný čísla, kdyby to nám vyskočilo k milionu, to prostě nesmí. Kdyby někdo našel v kostele nějaké hluché místo, může použít pro cokoliv, budeme rádi, protože jsme bojovali třeba z místností. I tak ty záchody tam dělají poměrně velkou plochu, takže pak se budou lidi jakoby k těm stolkům dostávat a ty tam zas musí být. Zkrátit ten presbytář, že by byl kompaktnější, tím pádem by dosáhl toho, že by skutečně ta viditelnost a ten kontakt vlastně všech s tím oltářem, že by tam skutečně nikdo nemusel koukat přes rameno, aniž by se to utopilo, jo, že by v podstatě se zlepšila ta čitelnost toho prostoru.